Ahoj Spartěni, vítám vás u dalšího mého hodnocení Fortuna ligy, což bylo 9. kolo, zápas Baník Sparta. Vlastně Sparta Baník, hráli jsme doma. To bylo jako spíš, no, budu apelovat na fanoušky spíš než na celý to utkání, ale nepředbíhejme a pojďme na to. Myslím, že tenhle zápas neodvíjel úplně tak špatně, jako ty předešlé. Sparta předváděla, že je dominantní už od první chvíle, prvního poločasu a snažila se tlačit do vápna Baníku. Baník, ruku na srdce, tuto sezónu předvádí prach bídné výkony a bylo to na něm vidět i na Letný. Baník vlastně za celý zápas vystřelil pouze jednu střelu na bránu. K tomu se dostaneme. Sparta teda od první minuty víceméně dominovala. A to se jí povedlo, někteří říkají, že to byl otočený rok, nikdo že ne, nevím. Koukal jsem na to, nerozklíčoval jsem, jestli ten roh měl být, neměl být, ale to je jedno, rozhodčí písmu roh, tak ho budeme akceptovat. Ale i tak bych neřekl, že to bylo přímo po rohu, protože ten roh byl přetažený, vracelo se to pak zpátky, byla to spíš další akce po tom rohu, než jakoby přímo ohrožení z rohu. No potom, a vlastně by ta akce po tom přetaženém centru z rohu, vlastně, když se to vracelo zpátky, tam Kuchta vracel na Sadílka, mám pocit, a Sadílek i s přispěnou tečí jednoho z Baníkovců poslal míč za bezmocného Laštůvku, který se vlastně zatím takhle ohlídl a skončilo to v síti, tudíž 1-0. Hned po několika dalších minutách jsme mohli přidat druhý gól. Bohužel Jarda Zelený, který opravdu předvedl špičkový výkon, si musím uznat za ten zápas, tak bohužel napál míč do břevna a pak už tam byl velký závar, celkem asi 3 šance v tomhle jednom chumlu a vlastně skončil to břevnem a pak to chytal snad Laštůvka nebo to vyhodila obrana Baníku. Už nejsem úplně jistý. Jinak za celý ten poločas Sparta byla více na míči, za celý první poločas Baník nevystřelil ani na bránu. Měl tam nějaký jakoby náznaky, ale nic. Sparta byla dominantní, snažila se, tlačila, kombinovala, obrana vyjížděla do útoku, snažila se podporovat ten útok, ale bohužel Daněk na tom křídle je prostě utopený a to je špatně. Hledá se tam Jankto. Minulý zápas se mu docela povedl, tenhle byl takový horší, ale nemůžeme zase čekat zase od Daňka, který mu je 19, teď přesně nevím, že nás bude tahat z brindy každý zápas. Přece je to mladý kluk, který ještě nemá tolik odehráno, aby byl nějakým vůdcem týmu. I když asi to jakoby vypadá, že čas postupem času bude. Ale prostě je vidět, jak nám chybí hlavně v té záloze Ládě Krejčí. Obrana Sadílek, Pavelka. Sadílek, špičkový výkon za tenhle zápas, musím ho pochválit. Ten tam makal, jezdil, vybojovával míče. Za mě určitě jeden z adeptů na hráče utkání. Pavelka, já nevím, David to zpomaluje, prostě jako chápu, že se asi hodí trenérovi do systému, jakože když se vysune obrana, takže on to bude jakoby hasit vzadu, jako defenzivní záložník, OK, chápu to, ale prostě v tuhle chvíli tu obranu zpomalil. Na druhou stranu musím říct, že Pavelka vlastně, když už se dostane k nějaký střele, tak ze střední vzdálenosti, tak to končí někde v páté řadě stadionu nebo na prvním hráči, což jako nevím, jestli je špatně nebo dobře, protože on je vlastně jediný, kdo se snaží aspoň střílet z té vzdálenosti středního, takže nevím, jestli je to dobrý nebo špatný. Nevím, jestli je to takový zarážící, jako že on jediný se snaží jako aspoň vystřelit, když už nikdo jiný. Hojer v celku obstojný, ty centry mu jdou prostě rychlý, ale obrana, to je trošku, tam to trošku asi skřípen. Líbil se mi i Mejdr oproti minulý zápas, je vidět, že se snaží,
že tam nějaký to zlepšení je. Není to úplně ještě ono, ale nějaký progres tam je vidět. Už tolik nekazil ty centry pořád, jako je to, není to na chválu, ale není to ani na nějaký hate nebo kritiku. Je tam určitě zlepšení. Jenom ta záloha je prostě pomalá. Vepředu Čvančara, Kuchta. Jako Kuchta nemůže předvést nic, když nedostane pořádný balón nějaký. Jo, to jako, že tam má nějaký, snaží se, má tam nějaký jakoby šance nebo jakoby náznaky, ale on potřebuje, on není takový typologický hráč, jako, ale že by si, jestli bude chodit pro ty míče a bude ještě něco tvořit. Jeho úloha je úplně jiná, bych řekl. Je to takový typ Lafaty, já myslím, že kdyby tam byl teď Lafata, takže bude stejně utopený jako Kuchta, protože on je spíš jakoby do toho vápna, no. Čvančara, ten se mi líbí od začátku sezóny. Chodí si pro ty míče, snaží se chodit na křídlo, pro míče si chodí, střílí. Je to takový univerzální hroťák, no, takže Čvančara je jakoby jeden z mála, který snese těžší měřítko momentálně. Opět zelený výborný zápas, stejně jako Sørensen. Jarda Zelený tam měl několikrát dokonce výlety až skoro do 16, v jednom případě přímo do 16. A podporoval hodně ten útok, stejně jako Sørensen se snažil tlačit dopředu. Takže obraná dvojice Sørensen, Zelený za tenhle zápas skvělej. Kraje byly trošku horší, ale snažili se též. Tenhle zápas bych s Baníkem jako nesoudil, jako že to byl nějaký příšerný průser a podobný. Jo. Podle mě to byl velice odehraný slušný zápas. Jenom nám prostě chybělo to štěstí doklepnout víc gólů, než jenom ten jeden. V druhém poločase vystřelil po změně stran, nebo hned po podstatě po začátku druhé půle vystřelil, myslím, že Klíma to byl z Baníku, když se mu to tam poodráželo od našich hráčů, nikdo nebyl schopný to odpálit. Prostě jsem si trochu štěstí se to odrazil k tomu Klímovi, který napálil míč prostě na branku Sparty a musím říct, že ta střela byla krásná. Udělal to velmi dobře, umístil ji perfektně. Kovář sice jako se snažil za ní letět, ale jenom to proletěl, ale jenom mohl koukat, jak to letí do kasy a Baník srovnal. Jinak za celý zápas neměl nic. Jestli nám někdo chválí Plavšice z Baníku, že hrál svůj zápas, tak to nevím, na co koukal, protože Plavšič tam je akorát zbytečně pár žonglů na nějakou parádu, ale přínos pro tým neměl absolutně žádný. Zbytečně tam se mazl s tím míčem v území u brány, což jako spousta jiných by to odkopnul někam na zdař bůh a hotovo. Pavšiši to vzal prostě k rohovýmu praporku a tam se vymýšlel nějaký nesmysl s míčem a nikdo řekne, že odehrál skvělý zápas, protože jako sorry, ale tohle jako jestli je měřítko nějaký jako Pavšiš, který tam měl pár žonglů a jinak pro tým neudělal nic, centr nic, nějaký jakoby přečíslení útoku nic, střely nic, tak nevím podle čeho se hodnotí. Když teda hodnotíte Plavšiče podle tohohle, tak jak potom můžete hodnotit hráče Sparty, že stáli za nic. To jako se na mě nezlobte, to je úplně nesmysl. Plavšič úplně nic, tak jako bych očekával, když Plavšič je podle vás dobrý, tak podle vás by měl být dobrý i nějaký ten hráč ze Sparty, protože nevidím v tom rozdíl teda, podle vás. Ale to jsem odbočil. Takže zápas opět pátá remíza v řadě. Snažili jsme se tam tlačit, byli jsme aktivní, měli jsme hodně šancí, ale prostě nevím, nějaký procento, 3% chyběly k tomu, aby jsme byli lepší ještě víc. Jako jde to pomalu zápas od zápasu, je to vidět, ale pořád tam chybí ten poslední krůček. Ano, ta záloha je fakt strašná, musí tam přijít nějaký kreativní hráč. Už se mi líbilo, že když přišel Karabec na postřídání, tak tam měl pár akcí, které to zrychly a bylo vidět, jak ta obrana nestíhá. Měl tam, kdy to posunul Čvančarovi do křídla, který pak utíkal sám na brankáře, stečovali to na roh, nebylo v toho go, bohužel, ale tam bylo krásně vidět, jak,
jaká mě tohle přesně chybí k tomu, aby jsme ten zápas rozhodovali. Co už? A opět musím podotknout, zase nepísknutá penalta. Nezlobte se na mě, ale jestli jako přišlápnutí ve vápně kotníka Mejdra, jako není faul. Beru to z pohledu, když se pískali podobný zákroky na penaltu a pískali se, tak jestli tohle není faul, tak to se na mě nezlobte, tyvo, ten rozhodčí může tu píšťalku nechat doma a koukat se na to z domova, na ten zápas, protože OK, rozhodčí to vidět nemusí, ale od toho je tam VAR, a když mu neřekne ani VAR, že tam je kontakt na penaltu, tak jako nevím, co víc jako chtít. To je, a tahle penalta by nám mohla, neříkám, že by vyhrál zápas, ale mohla vyhrát zápas. A to je jako zase poškození. Už je to asi třetí nebo čtvrtá penalta v řadě. Je to, už to bylo v Jablonci, už to bylo se Zlínem, teď je to s Baníkem, takže asi třetí. Nevím, jestli tam byla ještě někdy nějaká, ale prostě tak, no. Rozhodčí to nepít, budeme ho teda, jakoby, akceptovat, že to takhle rozhodnu, ale i když se mi tohle rozhodní krajně nelíbí. Ten zápas byl jasně remízový. A taky se tak stalo. Že pátá remíza v řadě. Co dá? Chybí nám kousek k tomu, aby jsme byli lepší. Není to určitě nějaký tristní výkon. S Paníkem jsme hráli opravdu slušně. Jako nevím, na co se jako fanoušci zlobí nebo požadujou demisi Rosickýho. To je jako nesmysl. Po 9 zápasech, kdyby bylo aspoň po půlce sezóny, nyní ani půlka sezóny, oni už... Ale to je jedno. Hráčem utkáním bych zvolil Lukáše Sadílka. Ten odmakal velice krásné utkání. Rozhodoval jsem se mezi ním a stoperem Zeleným, protože odehráli opravdu krásný utkání. Sadílek to okořenil tím gólem, takže který si zasloužil, takže za tu práci, kterou odvádí, když není vidět. Za tenhle zápas, ale krásný. Takže hráč utkání je pro mě Sáďa. A známku utkání bych dal takovou trojčičku, protože to nebylo takový špatný utkání, jak si někteří mohou myslet, nebo jak píší. A chybělo opravdu málo, aby jsme vyhráli. Teď se chci vyjádřit k tomu spíš negativnímu, a to jsou ty fanoušci. Jako házen na někoho světlice po zápase, jako na hráče přímo. A požadovat, že chtějí zpátky Spartu a Rosický a táhne někam pryč. To jako se nazvalo, to je věc prostě primitivních jedinců, který to nebudou mít v hlavě v pořádku. To je můj názor. Nevím, jak to vidíte vy, ale jako takhle pořádku spíšející jedinec nebo člověk, který má všech pět pohromadě, nemůže prostě hodit tu světlici prostě na hráče, kteří se snaží. Jako chápu, že jste frustrovaní, jo, ale po 9 kolech prostě být nespokojený, když se tady přivedlo 9 nových hráčů, myslím, základní 11 plus nový realizák. To jako chcete, jako že budeme hned všechny válce, to se na mě nezlobte, to jste opravdu naivní. A ty výjevy čím dál víc, jak na sockách, tak v ledišti, že požadují, aby Rosický odstoupil, Křetínský, aby to prodal, Čupr, aby šel pryč, já nevím, ty vro. Jako nezlobte se, ale tohle je přes čáru už, jako, jestli se vám to nelíbí, tak seďte doma na prdeli a tak, no. Jsou určitě jiné způsoby, jak prostě vyjádřit nějakou svou nespokojenost se ohledně týmu, ale určitě ne tím, že budete házet světlice na hráče, to jako to je nesmysl, prostě na hlavu. Jo, jako když to už radši buďte doma, vyvěřte tam třeba jenom prapor, že nesouhlasíte s vedením a ty tribuny jsou prázdný, to je myslím větší trest, než po někom házet světlice. Uvědomte si, že za tady to pyro a podobné věci, tak Sparta platí nemalý pokuty a vy ještě máte tu tendenci nebo tu drzost jako požadovat po někom, aby odstoupil, to jako sám nezlobte, to jste úplně, nechci říct ani co. Jsem slušný, nebo snažím se, takže určitě není to v pořádku, to takové to jednání. A vysmívat se, nebo prostě, že máme pátou remízu v řadě, no tak máme, no tak jako je tam obrovská
změna toho kádru, jak v trenérském štábu, tak hráčském, jako musí se to někde projevit, ale vlastně na druhou stranu aspoň neprohrávám, pátá remíza v řadě, no bože, no, tak jako tuhle sezónu nemůžete čekat, že to bude lepší, ale co už, tak to je, no. Další zápas uvidíme, jak to bude, ale přijde mi, že se to zlepšuje, není to nic hroznýho. Asi bych upustil těch dvou hrťáků, ale je to na trenérovi, jak to poskládá, jak si to vybaví. Ale určitě bych mu nedával za vinu to, jak se to teď prezentuje, nebo bych určitě Priského jakoby nevulgárně. Vyloženě tam už jsou i vulgarity na sockách, v hledišti, jak na trenéra, jak na Rosického, jak na vedení. Prostě je to přes čáru. Nevím, co si o tom víc myslel, protože jako já to vidím, já se snažím být jakoby pozitivní, nevím v tom nějaký totální průšvih, že by tam bylo něco špatného, ale jako jasně, na v pohodě hrající Plzeň a Slávy nemáme, to si můžeme přiznat. Ale můžeme být lepší, ale jako jestli budeme podporovat tyhle ty výjevy primitivních jedinců, jako házení světlic, urážení vulgární, tak to jako nikam daleko nedopracujeme. Ty hráči a ta Sparta celkově potřebuje prostě podporu, aby jsme vytvořili pro toho soupeře prostě nepříjemný prostředí, aby se jim tam špatně hrál, a ne, že jako že budeme útočit ještě na vlastní hráče. To je blbost. Jak nevím, co bych vám k tomu víc řekl, prostě až se každý zamyslí nad sebou. Určitě já jsem k tomu napsal už taky spoustu věc, většinou dostávám urážky, že si nevidím do držky a podobný, takže jako nevím, no, já to vidím, snažím se být objektivní, snažím se být slušný, ale jako zaráží mě, kolik jedinců nebo kolik lidí s tím i souhlasí, to je jako mi napováženo. Fakt, jestli se vám nelíbí výkon Sparty, buďte doma, a kašlete na to. A kašlete na to prostě, nepodporujte, to jsou vaše peníze, jako, jestli jako si myslíte, že tím něco spasíte, to asi těžko. To. Takže jako to je taková větší kaňka na utkání, včerejším utkání Baníku, a určitě, co se mi nelíbí, jsme na třetím místě momentálně. Dolů moc nepůjdeme už, nahoru zatím taky ne, ztrácíme, ale jako komentáře typu, že půjdeme do druhé ligy, žerejme střed, klidnej, to je taky nesmysl, prostě třetí místo a všichni jsou nespokojení. V tom kádru, co momentálně je třetí místo, si myslím, že docela úspěch. Jak je tým nesehraný, nevím, jak to vidíte vy. Klidně to napište dolů pod komentář videa a můžeme se o tom pobavit. Určitě na tomhle následujícím streamu, budeme zase tohle řešit, nebo jako hovoříme si o tom, takže klidně přijďte. Pokud jste nový, dejte klidně odběr. Dejte like, dislike, je mi to jedno. V podstatě, jestli se vám to líbilo, nelíbilo, jako moje vyjádření, to je prostě moje takové vyjádření, já to vidím, že tohle, jako co tam předvádějí, rád by fanoušci, je to úplný nesmysl, ale úplný. A to utkání nebylo tak hrozný, jak všichni ví, jak všichni píší, nebo říkají. Tak jo, tohle by bylo asi pro mě od tentokrát asi všechno. A budu se na vás opět těšit u dalšího videa, doufám. Za mě je to teda vše, mějte se hezky a klidně napište dolů komentářů, co si o slovu myslíte vy. A ahoj.